Dianin chrám neboli randevu bylo dalším místem, kde se konal v pořadí šestý koncert letošního lednicko-valtického hudebního festivalu. Stejně jako na zámečku Pohansko má i toto místo své kouzlo. Klasicistní zámeček nechal v roce 1812 postavit Jan I. z Lichtenštejna. Zámeček dostal podobu římského vítězného oblouku. Od prosince roku 1996 je stejně jako zbytek lednicko-valtického areálu zapsán na seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. Přesně do tohoto prostředí zapadla jedna z nejintimnějších, skladateli nejmilovanějších forem, smyčcové kvarteto. Světově uznávané Talichovo kvarteto fungující už celých 60 let zahrálo skladby Felixe Mendelssohna Bartholdyho a Antonína Dvořáka. Především ale představil smyčcový kvartet skladbu chorvatské skladatelky Dory Pajačevi. Naše kvarteto se jmenuje Talichovo kvarteto. Já hraju první housle. S námi hraje ještě houslista Roman Patočka, violista Radim Sedmidubský a běžně čelista Michal Kaňka, ale ten jde na operaci příští týden, tak s námi dnes hrál náš bývalý dlouholetý člen Petr Prause. Dnešní koncert byl věnován vlastně balkánským inspiracím. Hrali jste Doru Pajačevič poprvé, nebo už máte zkušenost s touto skladatelkou? Pro nás to byl nový kus, hráli jsme ho poprvé. Byla to zakázka od festivalu a objevili jsme další kvartet. Zajímavá hudba, takže jsme rádi, že jsme měli možnost nastudovat tu chorvatskou, slavnou chorvatskou skladatelku. Jaké skladby standardně hrajete? My musíme hrát v podstatě všechny styly, tedy kromě rock and rollu. Ale nevyhýbáme se žádnému stylu, nejsme vyhraněná skupina instrumentalistů, takže hrajeme vlastně všechno od baroka až po moderní hudbu. Těžiště našeho repertoáru, jelikož hrajeme naprostou většinu našich koncertů v zahraničí, tak to těžiště v české hudbě samozřejmě a víceméně romantické hudbě, ale nevyhýbáme se ani 20. století. Co říkáte tady na to prostředí randevu Dianina chrámu? Už jste v takovém prostředí hráli? Tady hrajeme poprvé. I pro mě to je architektonický objev. Jsem rád, že jsme sem zavítali, kde se vám najednou uprostřed lesa objeví ta zajímavá stavba. Takže to byl zážitek a krásný sál, krásná atmosféra. Jsme rádi, že jsme mohli přijet. Akustika byla nakonec velmi dobrá. Když přišli lidé, tak bych řekl dokonce výborná, takže jsem rád, že bylo plno. Koncert nádherně doplňovala degustace vín vinařství Burjánek z Hlohovce a partnerem tohoto koncertu bylo město Valtice. Jak významný je lednicko-valtický hudební festival pro město Valtice? Tak město Valtice je jedním z partnerů lednicko-valtického hudebního festivalu, který začal právě před 7 lety ve Valticích. Z toho skromného začátku přerostl v krásný festival, který se koná během 14 dnů, tady v tomto období nadcházejícího podzimu. Koná se 8 koncertů a ještě další doprovodné akce. Nejvíce koncertů, a to mě velice těší, a to je Podsta pro Valtice, jsou právě ve Valticích. A já si nikdy nenechám ujít, pokud se koná koncert tady v tomto krásném prostředí randevu, kde je krásná atmosféra uprostřed lesa, kde se mi velice líbí ty koncerty. Co říkáte na ten koncept pana Partiky, že každý rok má vlastně lednicko-valtický hudební festival nějaké téma? Ano, na to už jsme si zvykli, že každý rok prostě se věnujeme nějakému určitému tématu. Letošní rok je věnován tématu
soužití Charvátů na Moravě, kteří sem přišli před tureckou hrozbou v 16. století. To téma je zajímavé, představuje nám zajímavé skladatele, které třeba nejsou až tolik známí. Byl jsem na zahajovacím koncertu, nebo byl to spíš takový prolog v Lohovci, to se mi velice líbilo. A Lohovčané, kteří právě jsou potomci Charvátů, kteří sem přišli, byli z toho koncertu opravdu nadšení. Takže myslím si, že je to velice úspěšné téma pro letošní rok.